Řečníky máme připravené, diváci už jsou tu snad taky všichni. Takže vás přivítám na třetím a posledním panelu. Jehož téma zní Boris Buden a Gašpar Miklós Tamáš. Našimi řečníky budou pan Radovan Baroš, první po mé levici, a Jaroslav Fiala, druhý po mé levici. Radovan Baroš je publicista a překladatel a téma jeho příspěvku zní Budenův konec postkomunismu od společnosti bez naděje k naději bez společnosti. A příspěvek pana Jaroslava Fialy, šéfredaktora Alarmu a pedagoga působícího na Ústavu politologie Filozofické fakulty, bude znít Cesty k postfašismu. Takže tímto předávám slovo prvnímu řečníkovi, panu Radovanu Barošovi. Takže dobrý den, já vás tady vítám v našem třetím poledním bloku. A už bylo řečeno, že můj příspěvek bude věnován knize chorvatského filozofa Borise Budena. Ta kniha se v originálu jmenuje Zone des Übergang vom Ende des Postkommunismus. A teď jsem si ji přinesl sebou. A my jsme ji vydali z nakladatelství Rybka Publishers. Já jsem ji překládal a napsal jsem ji úvod a pár komentářů. My jsme ji vydali pod názvem Konec postkomunismu od společnosti bez naděje k naději bez společnosti. Ten název mého příspěvku, vůbec se budu opakovat, tedy zní Budenův konec postkomunismu od společnosti bez naděje k naději bez společnosti. Spojení konec postkomunismu je přitom uvedeno v tom programu, jestli ho někdo, jestli ho máte v ruce, nedávno, v uvozovkách. Důvodem není ani tak to, že by se jednalo o poukaz k výše zmíněné knize. Ostatně konec postkomunismu je v programu psáno s malým začátečním písmenem, takže se o název nejedná. Jako spíše problematický statut Budenovy koncepce postkomunismu. Přesně řečeno okolnost, že Buden pokládá postkomunismus za již uzavřenou kapitolu dějin. Což není obecně sdílený názor. Jsou ti, kteří tvrdí, že ještě vězíme až po uši postkomunismu, že prostě jsme tuto etapu ještě nepřekonali, a jsou jiní, kteří tvrdí, že to je historická etapa, která už je za námi. Pro Budena je to již jednou provždy uzavřená kapitola dějin. To je tedy pojetí, které se radikálně rozchází s obvyklým výkladem postkomunismu, které je poplatné logice historického dohánění. To je klíčový termín, historické dohánění, nebo jenom dohánění. Náhole. Jedna z kapitol Budenovy knihy nese název Das Elend des Nachholens. Mizérie dohánění, já to překládám. V čem se skrývá narážka k Habermasově knize Die Nachholende Revolution, která byla publikovaná těsně po tom zvratu 1989-90, tedy opožděná dodatečná revoluce. A v této knize jsou historické změny ve východní Evropě na přelomu 80. let charakterizovány jako proces dohánění. A tady cituji Habermase. Člověk chce dohnat to, co po 4 desetiletí dělilo západní část Německa od jeho části východní. Politicky šťastnější a ekonomicky úspěšnější rozvoj. Politisch glücklichere und ökonomisch erfolgreichere Entwicklung. To uvádí Habermas na konto vývoje ve východní části Německa po roce 89. Totéž ale platí i pro všechny ostatní východoevropské země, které ze sebe před čtvrtstoletím se třásly jeho totalitarismu. Jediný rozdíl je v tom, že tím, čím byl pro východní Německo jeho západní soused, byl pro ostatní východoevropské země celý západ, nebo přinejmenším jeho západoevropská část. My ve střední Evropě jsme se prostě zhlíželi v Rakousku, v Německu, v těchto zemích. Ve svém obvyklém pojetí je tedy postkomunismus chápán jako transformační proces,
jehož průběhu měly bývalé socialistické země ze sebe setřást neblahé dědictví totalitarismu a navázat na historický mainstream. A co to byl ten historický mainstream? To byl již na západě uskutečněný ideál demokracie, svobody, lidských práv a samozřejmě v první řadě tržního hospodářství. A to bylo v té době na tom přelomu těch 90. let, nebo na tom začátku 90. let, to bylo takové kouzelné zaklínadlo. Já si vzpomínám, když přijel Pavel Landovský do Česka, tady mluvil v televizi o tom, že ještě se mluví o tržním hospodářství a aby si snad někdo nemyslel, nejde nějaký hospodář zemědělec, že teďka se nebude obilí sekat, ale že se bude trhat, že to bude tržní hospodářství. Tento proces byl samozřejmě v praxi, ten proces té transformace častokrát nesmírně bolestivý. Byl provázen rozličnými útrapami a těžkostmi v podobě chronické nezaměstnanosti, divoké privatizace nebo rozličných podob sociální deprivace. Kriminalita, chudoba, bezdomovectví. To byly problémy, které se potom v roce 89 objevily v chronické formě v těch východoevropských společnostech. Všechny tyto jevy nebyly však, nebo přinejmenším zpočátku nebyly, vnímány jako projevy nějaké sociální patologie. Nýbrž jen jako nevyhnutelné peripetie, lemující cestu k západní prosperitě. Západní prosperitě a blahobytu. Jako dětské neduhy nového demokratického režimu. To je klíčový termín, ten termín dětské neduhy. K tomu se ještě dostaneme. My víme, že na počátku tzv. Ekonomické transformace spolu zápolili dvě protikladné koncepce. Jedna, kterou reprezentoval Walter Komárek, hájil takový ten opatrnější, rozvážnější, sociálně šetrnější přechod od socialismu k kapitalismu. Ta druhá, reprezentovaná táborem Václava Klause, nazvala koncepci razantnější, rychlejší, sociálně bezohlednější a v posledku samozřejmě i bolestivější. Té druhé, které nakonec zvítězilo, se pak záhy začalo říkat šoková terapie. Což je z čistě retorického hlediska contradictio in adjecto. Nebo je také, co říká básnický oxymoron, protože by se jednalo o záměrný básnický protimluv. Což samozřejmě, o čem pochybuju, že to záměrně. Každopádně je to pozoruhodné spojení, protože víme, že z medicínského pohledu není šok nějak pozitivním stavem. Na šok může člověk i zemřít. A tady je šok spojován, to spojení šok spojován s terapií. Tady je z něčím, co má na náš organismus jednoznačně blahodárný účinek. No a v tom už je vidět. V tom je vidět vlastně ten, že všechny ty problémy, které provází tu transformaci ke kapitalismu, že to jsou vlastně chudoba, bezdomovectví, všechny ty tragédie, to je vlastně terapie. Ty měly vlastně terapeutický účinek na tu společnost. V kontextu této logiky byla neochota či zdráhání přizpůsobit se nárokům nové doby pojímána jako projev zpátečnictví, zavržení od toho zpátečnictví, či nemístného opatrnictví. Omluvilo se, když se vžil takový ten strach ze svobody. Když propuštěný 50-letý horník si na svůj úděl nestěžuje proto, že má obavy, jestli užijí svou rodinu, ale protože má strach ze svobody. A na tomto místě si diskurs postkomunistické transformace vypomohl figurou politického dítěte. To už jsem zmínil, ty dětské neduhy. Na cestě socialismu ke kapitalismu. Liberální kapitalismu. Dítěte komunismu. Občané někdejší, to je ta logika, prostě té figury, občané někdejších komunistických zemí trpí strachem ze svobody, protože jsou to vystrašené, nedospělé děti. Ty mají být ze svých dětských neduhů vyléčeny tím, že budou svěřeny obrazy pod kuratelů svých západních liberálně demokratických poručníků.
dospěli. A ti je bezpečně provedou veškerými úskalými jejich nově nabité svobody. Ale já si říkal, svoboda to je těžká věc. Jste si zvykli žít ve svobodě a musíte tomu čelit. Není to lehké. Ti je tedy bezpečně provedou veškerými úskalými jejich nově nabité svobody a vyvedou je jaksi z příznačných temnot reálně socialistické minulosti k zářným zítřku, literálně demokratického kapitalismu. No a to je zase figura, kterou jsme tady my ve střední Evropě znali. Socialismus, to byla taková ta přechodná fáze, kde jsou prostě různé problémy, není zboží, není toaletní papír, není něče ono. Ale zatím vším někde za horizontem na nás mává prostě ten dokonalý systém komunismu. Každý podle svých schopností, každému podle jeho potřeb. Tak to byli tedy ti, kteří během demokratických revolucí, na tím se pozostavuje úděl, ti, kteří během demokratických revolucí let 89-90 osvědčili svou politickou zralost, doslova přes noc degradování na nedospělé děti. Tak to byli podrobeni zdlouhavému a klopotnému procesu výchovy k demokracii. Tak další klíčový pojem. Výchova k demokracii. Musíme se naučit být demokraty. Neobyčejně užitečným se v procesu postkomunistické transformace přitom ukázalo být magické zaklínadlo občanské společnosti. Jak v této souvislosti připomíná Buden, tady ho budu citovat, kdokoliv se v 90. letech angažoval ve východní Evropě a žádal kvůli tomu o finanční podporu na západě, nemohl se ve své žádosti vyhnout frázi development of civil society. To byla kouzelná fráze, která otevírala ty dveře těch nadací a open society fund a všech těch institucí. Protože tato občanská společnost byla v zemích východní Evropy osvobozených od komunismu údajně ještě příliš křehká. Byla, a to je zase klíčová fráze, stále ještě v plenkách. A proto je bylo třeba nejprve vychovat, postavit na vlastní nohy. Kdo jiný, ptá se však Buden, když ne východoevropské občanské společnosti přivodili pád těch starých režimů? Čím byla polská solidarita, když ne paradigmatickou institucí občanské společnosti par excellence, která vyvíjela odpor, bojovala a radikálně tak změnila svou zemi i celý svět? Jak to, že se dnes stala tak slabou, když ještě včera byla schopná způsobit pád komunismu? Kdo a za jakým účelem zavalil polské dělníky, kteří iniciovali demokratickou revoluci do pomyslných plenek, kdo jim nazil dětské potíčky, kurírovali z dětských neduhů a poslali do školy, aby je podrobil testy? Byly to ideologové postkomunistické transformace. A jejich počínání sledovalo logiku nad vlády. To je zase citácení. Jinými slovy, logiku hegemonie. Jinými slovy, represivní znesvéprávnění obyvatel někdejšího východního bloku si kladlo za cíl retrospektivně zbavit tyto svébytné aktéry demokratické revoluce 89-90 jejich politické subjektivity a učinit z nich pasivní nástroje objektivní historické nutnosti, která se tehdy manifestovala, a to jak těm západním poličníkům, tak jejich východním chovancům, jako nezbytnost začlenit se do globálního kapitalistického systému západní liberální demokracie. A já si na tomto místě nemohu odpustit poněkud výzvou poznámku, že toto jednoznačně reakční nakládání s pojmem občanské společnosti, to je reakční nakládání s tímto pojmem, demaskuje jeho bytostně konzervativní zakotvení, diskurzu liberálního kapitalismu. Že tato civil society je ve skutečnosti hegelovská bürgerliche Gesellschaft, která se, jak známo, diametrálně odlišuje od způsobu, jakým je s tímto pojmem nakládáno dnes, kde je používáno pro označení širokého spektra nezávislých iniciativ, rozličných nevládních neziskových organizací, které jakoby stojí mimo struktury státní moci, mimo sféru bezprostředních ekonomických tlaků. Nýbrž, že označuje civil society moderní buržoázní společnost, tedy sféru ryze privátních ekonomických zájmů,
stojící v opozici vůči na osobním požadavkům moderního národnostního státu. To je ten, kdo zná Hegelovu politickou filozofii, ví přesně, o čem mluví. To je vlastně pojetí, které pak přebírá i Marx. No, tady by se dalo pak spekulovat o tom, do jaké míry, řekněme, strukturální selhání strany zelených, do jaké míry to je, nebo obecně ekologických iniciativ změnit, nějakým způsobem změnit základní směřování našich společenství, do jaké míry je to nějaká kontingence, empirická kontingence, a do jaké míry je to selhání vepsáno již v jejich rodném listu. Jo? Protože ty strany vlastně fungují v těch mantinelech, které jsou nastaveny tomu, jak funguje buržoazní liberální společnost. No, pak by se dalo říct, že vlastně Martin Bursík měl pravdu, když Zelené zatáhl do koalice s pravicovými stranami. A Patočka s Dehankyny neměli, když to pokládali za zrady Zelené myšlenky. to je spekulativní idea, ale nabízí se ve vztahu k tomu, jak se s tím spojením civil society operovalo tehdy v těch 90. letech. Na pozadí těchto úvah se tedy ukazuje, že ono navázání na historický mainstream, které mělo být cílem postkomunistické transformace, bylo ve skutečnosti utopickým příslibem. Že nešlo jen o to dohnat zanedbaný vývoj a vybudovat standardní struktury západní liberální demokratické společnosti, ale že diskurs postkomunistické transformace, který de facto degradoval suverénní občany na nezletilé děti, byl ve skutečnosti, to je Buden v temí, projekční síní pro utopické přísliby zajištěné prosperity. Projekční síní pro utopické přísliby zajištěné prosperity, které svého času stělesňoval Západ. A to nikoli jen ekonomické, ale i v individuálním smyslu. A které tyto přísliby skončily drastickým vystřízením z této iluze. No, Západ někdy prostě v těch 80. letech se prostě z toho svý východní perspektivy jevil jako dokonalý ráj. Já si vzpomínám, že mi někdo vykládal, že někde sledovali prostě rakouskou televizi, byli prostě u rakouských hranic, a že oni nesledovali filmy nebo nesledovali pořady, oni sledovali reklamy. Když šel film, tak byli v kuchyni, a když běžela reklama, tak se na ně podívat. Pro ně totiž ta reklama stělesňovala naplnění utopie. Takže ještě se teď se vrátím tomu. A proces tohoto vystřízlivění z té utopie, tento postupný návrat do reality, němž se přísliby postkomunistické transformace ukazují jako nedosažitelná fata morgana, jako mámení, jako pouhý přelud, je tím, co bude označuje jako konec postkomunismu. To je vlastně pocit, že do toho ráje nedojdeme. Bude nové pojetí, tedy příběh postkomunismu splývá s příběhem Tarkovského filmu Stalker, jenže evokován v úvodu jeho knihy. Na konci úvodu jeho knihy. Na počátku stojí riskantní vpád do zakázané zóny, jenže příslibem splnění všech našich přání. Avšak u cíle, kde na místě ruin zaniklého světa již nastoupil nový, pestrobarevný život, zůstávají tato přání neopětována. Lidé na ně rezignují a obracují se zpět k šedivé realitě, kde dál pokračuje úpadek. A pak, když mají dějiny nějaký smysl, to je samozřejmě diskutabilní, tak ten nespočívá v euforickém vstupu do této zóny, nýbrž v návratu z ní, přinášejícím rozčarování, konstatuje Buden. Na rozdíl od obvyklého pojmu postkomunismu, který dál operuje s představou, že ony utopické přísliby zajištěné prosperity jednoho dne dojdou svého naplnění, a proto pojímá veškeré zaostávání za tímto ideálem jako projevy marazmu, lemující nelehkou cestu vedoucí od totalitarismu k demokracii, od plánované ekonomiky k tržnímu hospodářství, od socialismu ke kapitalismu. To slovo marazmus, to se objevuje často, jsem udělal si před časem Radek Jon, bývalý velmi úspěšný ministr vnitra. V nějakém televizním spotu, to byla reklama na jeho nějakou televizní show, myslím, na Stanice Prima říká: ukážeme vám viníky současného marazmu. A nebo jsou to rezidua, pozůstatky starých pořádků, které se doposud nepodařilo vymítit. No to jsou ty představy, že
starší bolševici dál v pozadí někde tahají za nitky moci, která její paranoidní forma je v jak se ten člověk jmenuje? Cibulkově výkladu události roku 89 jako privatizačního půjče KGB. A nebo se mluví socialistická pracovní morálka, neumíme pracovat, kapitalismus, tam se musí makat. Jo, když se říkal jsem, my předstíráme, že vás platíme, vy předstíráte, že pracujete. Nedávno jsem slyšel vynikající obrat, jsou dozi řemeslníci. Řemeslníci, v nich je prostě ten duch toho bolševismu tak zažraný, že oni prostě nedokáží dělat to svoje řemeslo, jak by měli. A nebo se mluví, takový ten moralistní výklad, nebo se mluví o narušené morálce v důsledku dvojího morálního standardu. No to, je, no to jsou vlastně pozdůstky, pořád ještě v názvě se říká, že něco jiného se za socialismus mělo říkat na veřejnosti, něco jiného si člověk mohl říct soukromí, jo, takže vlastně takový ten dvojí morální standard, že to všechno pořád na názvě a to všechno způsobuje, že jsou všechny tyhle ty potíže, jim štělíme. Tak na rozdíl od tohoto výkladu standardního se bude novou pojetí postkomunismus představou, že by on opojné přísliby zajištěné prosperity mohli přeci jen dojít naplnění. Že bychom jednoho krásného dne mohli dosáhnout oné nirvány plně rozvinutého liberálně demokratického kapitalismu se všemi výdobytky západního blahobytu a prosperity jednou provždy rozloučilo. Postkomunismu v uvozovkách, abych tak dal najevo jeho problematický statut, v tuto chvíli tyto uvozovky můžeme vyškrtnout. Protože tento problematický statut byl právě objasněn. Alespoň doufám. Český překlad Budinovy knihy, a teď k tomu druhému, proč to je společnosti bez naděje, naděje ve společnosti. Český překlad Budinovy knihy opatřen pod titulem Společnosti bez naděje, naděje ve společnosti. Inspirace k této retorické přesmíšce, nebo také chiasmu, se této figuře říká latinsky, která se objevuje na několika místech Budinovy knihy, lze vystupovat v knize Charity Scribnerové, Requiem for Communism. Ta vyšla v roce 2003 v MIT, Massachusetts Institute of Technology. A byla to taková první velká reakce zleva, levicová, na ty události po tom roce 89, postkomunistické transformace a tak dále. Podle Scribnerové se světem socialismu zmizela ze světa i historická zkušenost společenskosti. Zkušenost společenské solidarity, která se v éře průmyslového modernismu zmotňovala v rámci pracovního kolektivu. Tato téze podle Budena otevírá prostor pro nové, širší historické vnímání dějného obratu z přelomu let 89-90. Se zhroucení východoevropských komunistických režimů nezanikla totiž jen totalitární diktatura a zbankrotovaný systém ze státního hospodářství. Nýbrž jedna celá epocha. Epocha průmyslového modernismu. To, co totiž nacházíme v pozadí všech velkých sociálních projektů rozvinutého modernismu, byla zkoušena z kolektivní průmyslové práce. To se týká jak západu, i východu. To prostě ten pátý komunismus byl katalyzátorem, který tento obrat uspíšil, vysvětlím, nebo tento obrat umožnil, vysvětlím proč. Spolu s touto zkušeností vzala za své i zkušenost, která je konstitutivní, podle Budena, nebo podle Scribnerové, konstitutivní pro samotné sociálno. Nikoliv tedy jen pro politický a hospodářský systém reálného socialismu, ale pro společnost jakožto společnost. Gesellschaft als Gesellschaft. Se zhroucením někdejšího východního bloku a jeho následným začleněním do sféry globální kapitalistické produkce a směny, došlo totiž k malu na západě, k masivní deindustrializaci a rozsáhlé imaterializaci společenské práce, které jsou důsledkem překotného oblivu namáhavé průmyslové práce do méně rozvinutých regionů světa, do Číny, do Indie a tak dále, do Jižní Ameriky, provázená neméně překotným zvyšováním podílu sektoru služeb na celkovém hospodářském produktu rozvinutých zemí. No, takže po tom roce 89 to, co vidíme na západě, jsou dva jevy. Deindustrializace a imaterializace sociální práce. Rozpad východního bloku byl tedy rozhodujícím katalyzátorem procesů, které jsou dnes známé pod názvem globalizace. Já si myslím, že před tím rokem 89 ten termín nikdo nepoužíval. Ten termín se prostě stal obecně známým někdy hlavně teda v 90. letech, kdy vznikly ty iniciativy proti ekonomické globalizaci, kdy se v Praze demonstrovalo proti ekonomické globalizaci.
a tak dále. Ještě, já myslím, že to přesně v tomhle tom roce 2000 říkal Václav, že vůbec netuší, co to je. Tyto procesy tedy měly zásadní podíl nikoliv jen na oslabení dominantní pozice západu, co by osy globální geopolitické a hospodářské moci, to, co vidíme dnes, že Čína prostě, že Čína vlastně víc dolarů než Spojené státy, ale především na úpadku veškerých velkých institutů západního sociálního státu, včetně státem garantovaného sociálního pojištění, bezplatné zdravotní péče a veřejného školství. Všechny tyto instituty totiž vyrůstaly ze sociálního podhoubí kolektivní průmyslové práce. Oni by bez té kolektivní průmyslové práce, těch velkých fabrikách, prostě nevznikly. A bez tohoto sociálního podhoubí vzali zase i všechny tyto instituce. Uvedu příklad Duisburg v Polůří, průmyslové srdce Německa, město hutí, těžkého průmyslu, koksoven a tak dále. Tam je asi 6 nebo 7 oceláren, což jsou, dneska jsou to prostě, tam není nic, to jsou prázdné budovy, které se rozpadají. A teď jednoho podnikatele napadlo, jak ten prostor využít. Využil tam originální způsobem, dělal tam opičí dráhu pro turisty. Může tam člověk skočit na gumě, bungee jumping z vysoký pece. Já jsem to viděl někde na pořád, na Travel Channel, nebo někde tam to považovali, že to je vynikající, že to je pokroková věc, ale v čem je ten sociální pokrok? Samozřejmě je to pěkný, ekologové mají radost, továrny nekouří a tak dále. Ale v čem je ten pokrok? Ty továrny zaměstnávaly tisíce lidí. A teďka tam přijede, já nevím, 100 turistů měsíčně nebo tak. V tom žádný pokrok není. A nebo Detroit. Zase srdce automobilového průmyslu ve Spojených státech. Tam byl nedávno někde na veřejnoprávní televizi film, kde vlastně to vzalo, ten úpadek toho automobilového průmyslu byl vlastně úpadkem celého toho města. Tam se prostě vyprázdnily celé čtvrti. Tam řádí gangy, různé, tam se vedou prostě, tam je, denně jsou tam na denní pořádku vraždy, přepadení, loupeže. Jenom na tom okraji toho města, ty střední vrstvy to samozřejmě stáhlo na ten okraj toho města, tak tam ještě žijí nějaký normální obyvatelé, ale jinak tam vlastně není nic. A teďka, zajímavá věc, teďka se tam začali ekologičtí aktivisté, kteří pěstují ekologickou zeleninu, tak ty začali v těchto rozpadajících se centrum města pěstovat tu zeleninu. Což není ten úplně ideální příklad, protože to není žádná služba, ale je to prostě svým způsobem určitý kulturní kapitál, protože, co si budeme povídat, je ta ekologická zelenina zdravější než ta, možná jo, možná ne, ale spíš je to kulturní kapitál. Tento zaniklý svět kolektivní průmyslové práce byl ale přinejmenším ve své východoevropské podobě také, a teď je ta stejná stránka, světem nevybíraného totalitního násilí. Se zhroucením východního bloku se odporučilo i toto totalitní násilí. Zdálo by se tedy, že obyvatelé někdejšího východního bloku nebudou pocitovat potřebu ohlížet se do minulosti, a že se budou těšit ze svobodné demokratické přítomnosti. Opak je pravdou. Nejen, že se z této přítomnosti netěší, ale mají potřebu svůj pohled do minulosti znovu a znovu upírat. Co nutí tedy ty, kteří se ve setřásli totalitární noční můru, ohlížet se nostalgicky zpět do této totalitní minulosti? Tá se bude. Proč se neoddávají nadšenému budování nové báječné demokratické přítomnosti, ale hledají zdánlivě perverzní únik v banalitá reálně socialistického všedního dne? Já vzpomínám si, že někde na Letné byla hospoda, která se jmenovala Práce, nevím, jestli to ještě existuje nebo neexistuje, kde byly prostě, když člověk vešel otevřel dveře, tak tam byly píkačky, na dveře by musel Husák, Brežněv. A byly tam, pořádali se takové akce, že tam třeba, já nevím, přišli všichni v Monterkách nebo tak. A to jsou ty banality toho socialistického všedního dne, které v nás vyvolávají určitou nostalgii. Je to tam pořád. Zde konstatuje Buden, jsme konfrontováni s patrně nejzáhadnějším fenoménem postkomunistické situace, již je ona, on to pěkně definuje, ona často kýčovitá fixace na kulturní rituály a rozličné předměty zaniklého světa socialistického všedního života, nebo typické socialistické kulturní produkce.
No, mě to i ty seriály, když se ujítávají, jsou tam 30 případů Moje z Moje nekonečný seriál, protože mě nevím, že se skončí, tak na druhý zase vysílají znovu. A nebo ještě bizarnější věc, že třeba někdo tráví dovolenou tím, že jde na pionýrský tábor, kde tam mají rozcvičky a politickou desetiminutovku. Ta cestovka, myslím, že jako z toho měla i docela slušný příjem. Takže, ona často kýčovitá fixace na kulturní rituály a zvláštní předměty zaniklého světa socialistického všedního života nebo typické socialistické kulturní produkce, která je známá tež jako ostalgie, hlavně ve východní Německu se ostalgie. Po čem tedy, ještě jednou, pátrá onen pohled nostalgicky upřený do šedých dál v totalitní minulosti. Krátce a stručně pídí se právě po oné dimenzi společenskosti, která vzala za své společně se zkušeností kolektivní průmyslové práce. Čím byl totiž komunismus? Jednoduše řečeno, projektem univerzální emancipace. Jaký byl cíl tohoto projektu? Odpověď zní vybudovat lepší svět pro všechny. A právě na tuto univerzalistickou dimenzi komunistické zkušenosti, na její emancipační nálog, se kulturní paměť pokouší marně rozpomenout. Proč marně? No protože komunismus nebyl kulturou, nebo jí byl až v druhé či třetí instanci, ale byl v první řadě, tady se budu opakovat, projektem univerzální emancipace lidského rodu. On byl kulturou jaksi bezděčně, ale ne záměrně. Jsme zde tedy konfrontováni s dvěma paradoxními fenomény. Na jedné straně je to neschopnost vzpomenout si na specifickou zkušenost zaniklého světa komunismu, tedy jistý druh historické amnézie, a na druhé straně úporné hledání této zkušenosti v artefaktech totalitní minulosti, tedy jakási specifická kultura historické paměti. Tyto dvě záměrně protikladné věci kráčí bok po boku. Nejenom tedy, že dnes někdejší robustní, byť bytostně tyranskou společnost bez naděje, nahradila skomírající naděje bez společnosti, jejím symbolickým epitolem jsou chátrající továrny areály zlaté éry průmyslového modernismu, Duisburg, ale specifickou zkušenost této zaniklé společnosti nahradila specifická varianta kulturní paměti, která se přehrabování v mrtvých artefaktech zaniklého světa komunismu marně pokouší vzkřísit tuto nenávratně ztracenou sociální dimenzi. S problematikou posttotalitní, a to bude poslední bod, kterým bych se chtěl věnovat z této knihy, s problematikou posttotalitní historické amnézie a postsocialistické kultury paměti už se souvisí ještě jeden pozoruhodný fenomén postkomunistické éry. To jsou takzvaná muzea totality a potažmo i rozličné vědecké instituce, které se pokouší vypořádat totalitní minulosti. Jedno máme tady, to jsme použili na války, ty knihy Muzeum komunismu v Praze, v paláci Adria, to sídlí v jednom patře kasíno, nebo v přízemí je kasíno. V této souvislosti se Buden ve své knize zabývá zejména budapešským domem teroru. A teď lituji, že to není Tamáš, protože ten by určitě měl k tomu co říct. Toto muzeum totality, které sídlí na Andrášova třídě 60, se nachází v budově, která mezi lety 44 a 56 nejprve sloužila jako sídlo maďarského fašistického hnutí Šípových křížů a později se stala sídlem státní bezpečnosti, komunistické tajné policie. Muzeum má tedy zprostředkovat nejen celkový obraz éry politického teroru v Maďarsku, nýbrž také vynášet souhrnný rozsudek nad totalitními režimy 20. století, nad komunismem a nacionálním socialismem, a to z perspektivy maďarských národních dějin. A právě zde je kámen úrazu. Totalitní teror, jenž měl zcela konkrétní historické kontury, je zde vyčen jako abstraktní a historická kategorie. To několik jen proto, že fašistický teror i komunistický teror je zde redukován na společného jmenovatele bezejmenného totalitního násilí. Takže to byla jedna totalita, fašistina, komunisti, to je všechno jedna pakáhytka. To je ostatně otřepané klišé postkomunistického narrativu, které je nám dnes a denně vštěpováno dalšími paralelními životopisy Stalina a Hitlera. Ale zejména vlíčení totalitního násilí jako příběhu bezejmenného lidského strádání, jako příběhu pachatelů a jejich nevinných obětí. Tam vidíme jenom pachatele a oběti, na jedné straně ty, kteří mučí a ty, kteří jsou mučení. Tímto způsobem jsou návštěvníci muzea vyvázáni z toho, aby si kladli otázku po konkrétním historickém pozadí předváděného násilí.
nemusí se zabývat tím, že před válcem maďarský stát byl spojencem nacistického Německa. A tak byl faktickým komplicem zločinů páchaných ve jménu tohoto totalitního násilí. No, tam je v tom muzeu líčeno Maďarsko jako oáza demokracie v Evropě, která aby uchránila svoje Židy a aby přece jenom uchránila alespoň nějakou vztahovou z demokracie, tak musela vstoupit do spojenectví s Německem. Takhle je to předváděno v tom domě terorů. A nemusí se, myslím tím divák v tom muzeu, nemusí se lámat hlavu tím, že jedna z obětí totalitního teroru, bývalý maďarský premiér Imre Nagy, popravený za svou roli v maďarském povstání, předtím býval komunistický ministrem vnitra, aktivně se tak podílel na zločinech páchaných v domě teroru. Existují jen abstraktní pachatelé a jejich stejně abstraktní oběti. Tato logika umožňuje zkonstruovat optiku, v níž se totalitní teror jeví už jen jako zkušenost minulosti. Tím též abstraktním a historickým gestem, jim se od sebe naprosto diskrétně separovat pachatele totalitní násilí od jejich obětí, lze totiž zkonstruovat i obraz totalitní minulosti, za níž se ohlížíme z bezpečného závětří naší blažené posttotalitní přítomnosti. Onen diskrétní řez totiž abstrahuje od veškerého reálného historického kontextu. A tím též gestem se také historii národa zatíženého totalitní minulostí retrospektivně očistit od nánosu jeho minulých zločinů. Tyto zločiny se totiž z bezpečného odstupu naší posttotalitní a historické abstrakce jeví jen jako výsledek počínání z těch zlobivých jedinců svedený zločinem totalitní ideologií. To je naprostá depolitizace té problematiky. A právě toto dvojí sanitární gesto je nejvlastnějším posláním těchto institucí organizované paměti. Na jedné straně jde o to spořit utopii přítomnosti, zbavené veškerých stínů teroru, to je všechno v minulosti, to už se dneska se to neděje. Krásný nový svět zrozený z trosek velkých totalitních utopií a na druhé straně zkonstruovat ideu národa nezatíženého spolovinou za zločiny totalitního násilí. Jeho pachateli byli totiž v posledku příslušníci cizích okupačních mocností, němečtí nacisté nebo ruští komunisté. To oni svedli příslušníky národů, příslušníky jinak mírumilový a tolerantní národů k páchání těchto ohavných zločinů. Na toho velkomaďara. A Boris Buden v této souvislosti připomíná plakát, který láká návštěvníky do Pražského muzea komunismu. Je to vyobrazení ruské matrošky, která je v jednom místě pozoruhodným způsobem zdeformovaná. Matroška má totiž zuby. A ne ledajaké zuby, ale rovnou žraločí zuby. Co nám tento obraz říká? Říká nám toto. Komunismus sice mohl být svého času projektem univerzální emancipace, dnes je však už jen ruskou, jež nám hrozí kastrací. Což je aktuální v dnešní době. Takže úplně na závěr teda, možná bych měl skončit, ale nedali to. Na úplný závěr bych ještě chtěl uvést pár slov k otázce ústavu kolektivní paměti po zániku kolektivistických utopií. Pěkný obraz. Pěkný výraz. Ve světle Budenovy téze o neschopnosti kulturní paměti vybavit si emancipační dimenzi komunistického projektu se jako jejich největší úskalí těchto ústavů jeví nikoli v tom, že by zločiny totalitní minulosti nedokumentovaly dostatečně svědomitě, nebo že by se tuto minulost dokonce vědomě překrucovaly, jak jim to podsouvají někteří jejich kritici, ale spočívá v prosté skutečnosti, že nedokáží zrekonstruovat specifickou zkušenost, která tyto zločiny v očích deterministické víry nezadržitelně postupující logiku historického pokroku povyšovala na akty spravedlivé odplaty či přiměřené obrany. Ti, kteří mučili ty lidi, tenkrát byli přesvědčeni o tom, že to dělají v zájmu myšlenky, která má emancipovat lidstvo. Jim se to nezdálo jako nepřiměřené. Příslušníci, proto z dnešního hlediska, posuzovat to optikou dnešní etiky, dnešního zákona, je nesmysl. Příslušné instituce, jejich nejznámějším domácím reprezentantem je z oficiálních míst štědře subvencovaný ústav prostředím totalitní režimu, se ve světle této ahistoričnosti neukazují tedy ani tak jako instituty historické paměti, ale spíše jako instituty historického zapomnění. A teď dodám něco k tomu, co teďka dělám, na čem pracuji. A korejsko-německý filozof Byung-Chul Han, jehož knihy právě překládám, tvrdí, že tyto režimy nemohly být totalitní.
ale že byli na nejvíc autoritativní, protože museli své subjekty k podrobení nutit. Teprve současný neoliberální subjekt, který je svým vlastním podnikatelem, který dobrovolně vykořistuje sám sebe, přitom se vkládá za svobodného, zakládá možnost autentické totality. V tomto světle by se na tyto instituce dalo pohlížet nikoliv jako na instituty historické paměti, ale jako na instituce zaměřené na studium naší totalitní budoucnosti. Tedy nikoliv jako na historické, nebož jako na futurologické ústavy. A tím skončím. Tak já poděkuji za příspěvek panu Várošovi moc a poprosím druhého řečníka, našeho pana Fialu. Tak já děkuji moc za pozvání, já tady navážu na Radovana trochu některýma vlastně věcma, tady nebudu tady řeč. Bohužel Gašpar Mikloš Tamáš, jak víte, tak nedorazí. Já tady asi v první řadě zkusím nějakým způsobem schrnout trochu ten jeho koncept postfašismu a trošku ho rozvinout. Co se týče toho koncept postkomunismu, samozřejmě i ten Tamášův koncept postfašismu, na tom jsem se to dotýká. Já bych možná nebyl tak pesimistický o tom postkomunismu. Já si myslím, že ten Západ jako doženeme nakonec. Já jsem nedávno se nějakou statistiku četl, že současným tempem podmíním asi tuším někdy v roce 2227, což se myslím, že nakonec jak nějak dopadne. Ale s tím postfašismem, ten postfašismus to je takový specifický pojem, který ten Tamáš označuje určitý soubor, řekněme, praktik a politik, trendů, ke kterým dneska dochází a který můžeme chápat buď to jako navazující na postkomunismus, nebo jsem zkusil na konec postkomunismu, anebo jako určitý popis doby po konci studené války a po zhroucení východního bloku. Nebo Tamáš sám, když se zeptal na postkomunismus, tak on říká, že žádný postkomunismus nikdy nebyl, my jsme všichni předkomunistický země, protože tady žádný komunismus nebyl, takže spíš ta jeho perspektiva je v tomhle ohledu jiná. Nicméně ten postfašismus, ten pojem, jak si vykazuje nebo se snaží pojmenovat nějaký soubor politik a ideologií současných, které jsou namířený proti základnímu pilíři moderní společnosti a té univerzální občanství. A vůbec proti myšlence rovnosti, žádná rovnost. Lidi, že jsou si sobě nějakým způsobem rovní a že jsou si obdařeni necitelnými právy, jo, tak s tím ten postfašismus končí. No, to podobně jako teda klasický fašismus je to trend, který směřuje ke konci nějakých univerzálních myšlenek na emancipaci nebo něco takového. Ten asi základní zajímavý vlastně fakt je, jakým způsobem se postfašismus liší od klasického fašismu. Tamáš tady vychází, prostě složitá klasika, vychází z fašismu, z takový jako jedný z definic fašismu, jako hnutí střední třídy. Hnutí střední třídy, která čelí úpadku, která po roce 89 se v důsledku deindustrializace, v důsledku vlastně konce té průmyslové modernity ocitá čím dál tím víc v úpadku do vzduchoprázdnu, tak tím víc ta střední třída začíná bránit, začíná přecházet do obranné fáze a bránit nějaké poslední svoje výdobytky. A tahle ta obrana vlastně probíhá něčem teda podobně, jako to klasické fašistické hnutí, ale právě ten postfašismus se vyznačuje několika rozdíly. Tím prvním je, že ten klasický fašismus byl hnutím složených z veteránů válečných, kteří byli zvyklí na hierarchii, disciplínu a organizovali se v nějakých masových hnutí, které postupně do sebe vtahovali ty příslušníky střední třídy. Ten postfašismus dneska, to je jeden z základních rozdílů, nepotřebuje masově organizovaný hnutí.
tom masově organizovaném hnutí bylo důležitý, řekněme, ve 30. letech, kdy čelilo nějakému silnému levicovému hnutí, odborovému hnutí, komunistickým odborům, sociálně-demokratickým odborům, který byly nesený právě myšlenkama univerzální emancipace. Něco takového dneska není. Znamená, že ten postfašismus nebo tyhle současné politiky nepotřebují nějakou jako organizovanost v první řadě v ulicích, ale bohatě jim stačí k tomu vyvolávání různých morálních panik v médiích, na sociálních sítích, na internetu. Zkrátka vytváří nějakým způsobem tímhle jakousi negativní solidaritu mezi lidma, který se vymazují proti nepřátelům, protože to je jedna z posledních věcí, co jim zbývá. Ten postfašismus je v tomhletom prostě specificky, je to jakási mutace vlastně fašismu do současné doby. Ty současné politiky, jejich největším nebezpečím vlastně toho prosazování se toho postfašismu jako koncem toho univerzálního občanství nebo koncem rovnosti nejsou v první řadě, jak by se mohlo zdát, řekněme, fašistický bojovky v ulicích, byť oni jsou prostě toho samozřejmě součástí nejvýraznější, ale je to mainstream. Je to vlastně, jsou to jako hlavní politické strany, které nějakým způsobem reagují na tuhletu poptávku ohrožení střední třídy a napříč politickým spektrem na to reagují. Když jsem sem šel teďka probíhá volební kampaň, tak vyčistíme Prahu, to mají prostě skoro všichni nějakým způsobem, zajistíme bezpečnost, jo, ta morální panika je tam všude přítomná a silná. Samozřejmě ten postfašismus může, ale nutně nemusí, na sebe, jakýmsi způsobem, může na sebe kooptovat nacionalismus, jo, ale nacionalismus ve smyslu, jak si nacionalismu velmi striktně etnicky nebo jinak velmi jako agresivně definovaným. V Česku to třeba není tolik nutný. My tady nemáme tradice silného nacionalismu, jako na rozdíl třeba od Maďarska. Nicméně ten základní koncept toho vylučování a toho zbavování se teda nějakých jako zbytečných nebo přebytečných lidí, ten je společný a záleží potom, jakou formu na sebe vezme. Základem toho postfašismu je vlastně je, který můžeme nazvat jako produktivistická xenofobie. Jo, je to odpor vůči nebo spíš pohrdání všema, kdo jsou neproduktivní nějakým způsobem. Migranti, nezaměstnaní, Romové, intelektuálové, to je celkem jedno. To je vlastně základ toho, co proti čemu se ta poctivá, že, pracující střední třída vymezuje. To znamená, že ten postfašismus můžeme taky jako politologické hantýrky říct, že je jakousi mutací současnou extremismu středu. No, slavný koncept Seymoura Martina Lipseta, který přišel vlastně s tímhle tím, že ten klasický fašismus byl právě tím hnutím té střední třídy, která se cítí ohrožená. To znamená, ten postfašismus, proč postfašismus? On vlastně říká Tamáš, že to je posttotalitní fašismus. Základy, ačkoliv já teda nejsem zastáncem teorie totalitarismu, ale tady v tom případě teda si to vypůjčím, že základem těch totalitních systémů byly nějaký organizovaný hnutí. V dnešní době to organizovaný hnutí, jak jsem říkal, nutný není. Ta produktivistická xenofobie se projevuje všude, nese na sobě různé na různých vlnách. V zásadě jde o to zbavit se, cynicky řečeno, zbavit se zbytečných lidí, pro který není tady místo, pro který vlastně už není práce a který by nám teda ujídali náš chleba. K čemu tohle to vede? Samozřejmě jednak jsme svědky na západě odbourávání sociálního státu. Odbourávání sociálního státu měl být jeden z součástí historického kompromisu mezi prací a kapitálem, kde ten sociální stát byl nesený taky jako ideou univerzální emancipace, prostě zajistit všem lidem pokud možno rovnou důstojnost, všem zajistit nějaké podmínky k přežití a k důstojnému životu. Ten sociální stát pod tlakem neoliberálních politik se změnil nebo postupně jiný ve stát zásluhovosti, všechny ty dobytky si člověk musí buď to zasloužit, anebo prostě už na něj nezbývá místo. To ovšem vede k tomu nejenom, že teda se tím pádem
jako vinou těhle ten člověk ztrácí sociální práva, který tam chápu jako součást prostě součást lidských práv jako nedělitelnou, tak tím ale postupně tady vzniká masa vyloučených lidí, kteří samozřejmě nejsou nikým reprezentovaní, nemají politický hlas a ztrácí nebo přicházejí postupně občanský práva. To je veřejně prostoru, můžeme jako narazit na to už myšlenky prostě, že těm nezaměstnaným nebo chudým by se mělo odebrat třeba volební právo, nebo by měli nějakým způsobem jako tady by v tomhle ohledu to jako vydělený a tak podobně. To znamená, z těch práv se stávají najednou privilegia. To je první věc, ten sociální stát, prostě, který měl překonat vlastně nějakou průrvu mezi, řekněme, ekonomickým vykořisťováním a politickou participací, tak tím, že je rozbouraný, tak tohle nefunguje a prostě tady nějaké politické zastoupení není. Druhý moment toho postfašismu je, který z toho dívám, že jsem řekl trochu, je, že v současné době neexistuje prostě vlastně levice, která by tomu účinně nějakým způsobem mohla jako udělat přítrž, nabídnout nějaký jako přesvědčivý příběh, který by mohl tuhletu situaci aspoň prozatím zvrátit a který by těmto trendům, který by dokázal vlastně konfrontovat základy toho postfašistického hnutí. Ten postfašismus je v něčem skutečně jako řečeno taky trochu cenické jako univerzální zkušeností. On je všude, že on je globální, to úsledek globálního kapitalismu. Ale proč ten pojem postfašismus? Protože v něčem můžeme říct, tak tohle, co jsem tady popsal, to jsou nějaké jako trendy neoliberálních politik, ale zajímavý na tom je, nebo ten nový trend je, že nepotřebuje k existenci organizovaný hnutí. To je vlastně v tomhle tom zajímavý a je otázkou, jak vlastně na tyhle ty trendy reagovat. No, Tamáš doslova tady píše, postfašismus nepotřebuje úderní oddíly ani diktátory, je perfektně slučitelný vlastně s institucema liberální demokracie, ale útočí na samotnou myšlenku rovného univerzálního občanství a občanské rovnosti. V tom případě tady dochází k tomu, že současní státy se mění v několika rychlostní státy. Mění se ve dvoj, ve troj rychlostní státy. Ačkoliv ty liberální demokracie jako stále jejich základem je nějaký, řekněme, nějaká ústava, nějaká formální dělba moci, že jo? Tak nejenom, že se tady teda vytváří ta masa nereprezentovaných lidí, ale postupně i ty státy mění ty zákony ve vztahu k lidem podle majetku, mění to na duální nebo jinak prostě rozdělený státy, kdy některé zákony prostě pro někoho platí, většinou pro tu privilegovanou menšinu a pro jiný ne. A ta masa vyloučených lidí postupně přichází i o samotné občanství. No, to se týká dneska prostě nejvíc migrantů, kteří vlastně jsou z tohle konceptu vydělovaný a kteří jsou chápaní jako síla, že, která útočí prostě na naší bohatou pevnost, kterou my musíme bránit našima dobytkama proti nájezdníkům, proti barbarům. Zrovna tak, ale jsou nepřátelé uvnitř společnosti, ten koncept toho druhého občanství se může projevovat různě. V médiích myslím, že krásný příklad toho je takový ten pojem spoluobčan. No, není občan, ale spoluobčan, už je to občan druhé kategorie, vlastně, který v případě těch Romů tam funguje jako něco, prostě, čeho se chceme taky zbavit nebo vyloučit. To znamená, že tady vlastně Tamáš v tomto smyslu říká, to, čemu čelíme, je prostě přechod k nějakým režimům, který budou jako zakládat to občanství pro bílý, majetní, privilegovaný etnikum, který prostě bude bránit a bude vlastně pohrdat, nebo dneska pohrdá nějakou myšlenku rovnosti, rovnost není zasloužená, co znamená, to znamená, že nějaká myšlenka na konfrontaci skrz nějakou univerzální emancipaci se v tomto smyslu stává velmi, velmi obtížná. Svým způsobem ten postfašismus navazuje na ty neoliberální trendy, ale řekněme, dovádí je z důsledku.
řekněme, určitý kontury, který, když jsem si pročítal různý autory, který by se k tomu mohli vztahovat, tak nebo určitý obrysy toho postfašismu samozřejmě najdeme v mnoha autorech prostě v dřívějších dobách, kteří nějakým způsobem se snažili bránit privilegované vrstvy, privilegované třídy proti útokům ze zdola. Můžeme najít třeba u Karla Schmitta, můžeme najít u Friedricha von Hayeka, tento asi vyjádřil nejkrásněji v 70. letech, nebo nejexplicitněji v 70. letech, když navštívil Pinochetovo o Chile, kde se sešel s Pinochetem a na tiskové konferenci potom řekl novinářům, když byl dotázán ten slavný výrok, jaký názor bychom měli mít na diktatury, tak Hájek odpověděl, jsem jednoznačně proti diktaturám, pokud je budeme chápat jako dlouhodobé instituce, ale diktatura může být nezbytná pro jisté období. Někdy je nutné, aby v dané zemi na nějaký čas převzala moc. Jestli pochopíte, že pro diktátora je možné vládnout liberálním způsobem a pro demokratickou vládu je zase možné vládnout s naprostým nedostatkem liberalismu. Osobně upřednostňuji liberálního diktátora před demokratickou vládu bez liberalismu. To znamená, že ty práva nebo ty svobody jsou tady omezený, prostě no, tím prvořadým konceptem je svoboda podnikání, že jakmile někdo ohrožuje, by chtěl ohrožovat svobodu podnikání, tak může nastoupit logika výjimečného stavu a suspenze prostě občanských práv a teprve, když se podaří vymítit nějaký levicový hnutí nebo levicový strany a podobně, tak se můžou se zpátky ty občanský práva obnovit. Ono zajímavé docela je tyhle Tamášův koncept postfašismu, jakým způsobem můžeme se na něj koukat v současné době na pozadí těch diskuzí, které dneska probíhají o lidských právech, že jo, s nástupem Petra Dvořáka na ministerstvo zahraničí, kde tady probíhá teda jako občas jako diskuze, jako jaký teda práva na jedné straně stojí, řekněme, autoři jako jo, Jiří Příbáň, který říkají ty občanské práva, ty politické jsou prvořadý a z nich potom ty sociální prostě nějakým způsobem vyplynou. Jo, tohleto je nějakým způsobem zase nepochopení té současné situace a nepochopení toho, že sociální a občanský práva na sebe navazují a jedno dneska jednoduše není možný bez druhého. Ten problém toho postfašismu bez nebo fašismu bez hnutí, já přezdívám toho postfašismu, je to fašismus obývacích pokojů. Protože nejhorší na tom není až tolik to fašistický nebo ty neonacistický bojůvky, které samozřejmě jsou hrozný, ale nejhorší je vlastně ta většina, která nějakým způsobem přistupuje na logiku toho, že vlastně v něčem už je to ten extrém, už je to pro nás nepřijatelný, ale v něčem přece mají pravdu, protože přece poukazují na ty reální problémy. Takže v tomhle tom je vlastně největší nebezpečí toho postfašismu a ten postfašismus vlastně je pojmenování pro tyhle trendy, teda fašismus tý střední třídy, tý většiny, tý mlčící většiny, nebo projevující se jinak na sociálních sítích, na internetu, v médiích a podobně, která vlastně tohleto potvrzuje, která tohleto podporuje a vytváří proto nějakým způsobem podhoubí. No, potom ty projevy, vlastně ty pokusy o pogromy a tyhle trendy z toho samozřejmě vyplývají, ale ta většina lidí izolovaných, vlastně, který spojují negativní emoce, který se potřebují vůči někomu vymezit, tak tohleto je základ. Samozřejmě potom jako v prostředí vlastně měl ten postfašismus, tohleto pohrdání těma jinýma, to vlastně odsuzování myšlenky rovnosti se potom jenom umocňuje v prostředí, kde dochází k hodnotový proměně veřejným prostoru, ve kterém se nerovnost v roce 89 vlastně oslavuje jako zdroj konkurenceschopnosti, jako něčeho, co nás posune dál. Oslavuje se nerovnost jako něco, co je vlastně zdrojem pokroku. Oslavuje se konkurence na trhu, jako když se přečteme třeba některé ranní hovory z Václava Havla, tak tam je jako spousta moralizování o trhu.
trhu, o tom, jak konkurence na trhu je vlastně potřebná, že trh je zdroj morálky svým způsobem. No. Znamená, morálkou se tady stává zákon džungle a ty hodnoty veřejného prostoru, které jsou založeny na individuálním úspěchu, na naprostý ztrátě smyslu pro solidaritu, na nerovnostech, na hierarchiích, tak tohle to jenom podporuju. No a pak, když tady přijde levice, která tohle to konfrontuje a která nějakým způsobem si řekne, budeme udržovat status quo a tohle prostě jako nepovažujeme až za takový problém, tak tím pádem nejenom, že tohle to udržuje, ale svým způsobem i bohužel podporuje. Jo, v tom veřejném prostoru je jakýsi přesvědčení, že soukromí je z podstaty lepší než veřejný a je tady jakási kultura viny, která je daná tím, že jako člověk pro svůj individuální rozvoj a úspěch neudělal dost. A to je samozřejmě nekonečná logika, která nikam nevede. V současné době třeba já jsem teď nedávno se dostal k údajům Mezinárodního měnového fondu, ze kterých vyplynulo, že Česká republika tak je, co se týče, já to zapětí vysvětlím, co se týče návratnosti investic zahraničních firm srovnatelná s rozvojovými zeměma. Co to znamená? Rozvojových zemích, kde není prostě řekněme jako moc silná třeba vymahatelnost práva nebo ochrana práce, si zahraniční firmy samozřejmě přijdou na vyšší výdělky. A Česká republika se řadí už v tomto smyslu mezi rozvojový zemí. V tomhle to máme světové prvenství. Řadíme se někde vedle Bolivie, Zambie a Ruska. Co se týče teda návratnosti peněz zahraničních investorů, to znamená, že ta ochrana práce tady strašným způsobem upadá a nikdo to v tom veřejném prostoru vlastně ani neřeší. No, tady máme prostě levici ve vládě. To znamená, tohle to jsou problémy, ta sociální necitlivost, vlastně ta sociální taková jako apatie, která souvisí s tím, o čem taky píše Duden s rozpadem společnosti, je v tomhle hrozně silná a podporuje ty postfašistické trendy, které neustále vlastně kalkulují s logikou, koho se zbavit jako neproduktivní prvek společnosti a vlastně tlačí nebo snaží se vyřešit tu krizi tlakem na produktivitu. Jo, druhý, nebo jako jeden z dalších produktů toho postfašismu může být i to, že prostě jednoduše lidi pod tím současným tlakem tomu systému, třeba někteří, nebo ne tomu systému, ale třeba tomu pracovnímu nasazení přestávají věřit, ale musí být pro to, aby ten systém se udržoval v chodu přinucení vlastně práce nějakým způsobem. Takže tohle to jako využívá zase jako politiky, který nastaví pěkně ty sociální systémy tak, aby člověk prostě byl nucený pracovat a byl nucený přijmout v podstatě jakoukoliv práci, jinak skončí ještě hůř. Tohle to všechno, co popisuje, vlastně je odrazem toho konce, toho jako vlastně nevíry v nějakou univerzální emancipaci. My už se neříkáme, nebo neříkají v tom, jako, že bude líp, ale říkají se, jako mohlo by být hůř. To znamená, jo, ta logika je vlastně v tomhle tom zvrácená. Vždycky může být hůř. A vždycky říkám, jako, můžeme se radovat, že ještě nejsme Bangladeši, to je pravda. Ale já, když jsem se koukal na tu statistiku těch návratností těch investic zahraničních firm, tak ten Bangladeš jako není až o tolik daleko. No, jakkoliv samozřejmě to je rozdíl, tak je to rozdíl jako pár procent. Tak uvidíme, za jak dlouho tam dojdeme. Já zatím asi skončím, ale tak to necháme na diskuzi. Děkuji za dnešní příspěvek, tím jsme uzavřeli vlastně dnešní všechny panely a máme teda asi půlhodinové spuštění, teda podle plánu, ale přeci jenom aspoň nějakých 15 minut do 7 bychom mohli věnovat té diskuzi. Tak prosím, dotazy, Michal Mouzer se hlásí. Ten Hájek vlastně neargumentuje špatně. Smělo něco by si z něho levice mohla vzít. Pokud on je schopen obhájit diktaturu liberální oproti demokracii, která liberální není, tak potom můžeme uvažovat i tak, že když to převrátíme,
tak můžeme požadovat omezení diktatury 1%, kde vládne 1%, omezení demokracie, kde vládne 1%, a požadovat to, čemu se říká diktatura proletariátu. No. Jo, to je Žižek, že jo, to má v jedné knize, Dej šanci diktatuře proletariátu. Tak je... Co ty si o tom myslíš? To říká Keller, že na to jsou paragrafy, co já si o tom myslím. No, když si to může myslet háje o diktatuře. Ne, tak jasně, ta diktatura, že jo, tady je problém, že on jako... Tady si to říct můžeme, že jo? Ale jak tohleto jako prosadit, teda prosadit dál, prosadit diktaturu proletariátu jako na veřejnosti, no, to je se těžké. Protože... Jako diskurzivní operaci. No, dá tomu asi jiný jméno, teda je, jako, že je ten háj, on je to tato jako kontroverzní na to háje, kam ono, ale když to jako někde vytáhnu, tak ty liberálové skáčou jako do stropu, že říkají, on to tak nemyslel, že jo, to byl starý a už... Já jsem myslel mezi náma aspoň. Ne, tak diktaturu proletariátu. Záleží, jak si představuješ tu diktaturu proletariátu. Ne, tak pokud demokracie... Jestli tady je proletariát jako ten diktatur. Ale já to myslím, že původní. Prostě je tady, že jo, hnutí Occupy Wall Street, který je nesený heslem jedno, ne, že jo, vládne 1% společnosti. To znamená, že žijeme v demokracii, kde vládne 1% společnosti. Takže nejsou naplněny ty základní principy demokracie, i když se tomu říká demokracie. A když Hájek argumentoval tím v určitém případu, třeba na krátké období, můžeme vyřadit demokracii a nastolit diktaturu, tak potom lze argumentovat podobně jako ten Hájek a říct, dobře, v určitém případě, jako je případ, kdy demokracii rozhoduje 1%, můžeme na krátkou dobu požadovat diktaturu jménem 99%. Tou diktaturou se myslí prostě omezení určitých práv, hlavně vlastnických, nebo jejich regulace toho 1%. No, otázkou, jestli to dokonce nazývá diktaturou, no. To ne. Právě. Jo, jako... Diktatura, že jo, diktatura, samozřejmě, diktatura, ona implikuje nějaký výjimečný stav, jo. Výjimečný stav, tak je to myšlení, že v klasické teorii, že Marx říkal, já se nevymyslel třetí boj, nic, že to všechno bylo přede mnou. Jediné, co jsem vymyslel, je teorie diktatury proletariátu. To je můj příspěvek do politické teorie. Jo, a tou diktaturou proletariátu myslel nadvládu, politickou nadvládu drtivé většiny společnosti. No, já nevím, jestli bych to nazýval diktaturou, já bych to klidně nazýval prostě jako právem, to by to znělo, s tím souhlasím. Na druhou stranu, jako pořád, že jo, ta levice tady dneska asi tápe v tom, my umíme jako pojmenovat prostě problémy celkem, ale jako nalézt ten subjekt změny, že jo. A ten proletariát je nějaká koncepce, dneska tady máme problém, právě který ten Tamáš taky se toho dotýká. Jo, ta myšlenka toho pokroku byla, tí emancipace, řekněme, univerzální pokroku byla vedená, ten tím subjektem byl průmyslový proletariát vlastně. Kde je dneska průmyslový proletariát? Já to vidím jako furt jako základní problém. Jo, všem je. To je, dneska tady teda vzniká prekariát, ale ten by jako zatím měl, no nevím, no, já jsem zatím ohledně toho prekariátu skepticky teda. Ale jako to je otázka prostě do budoucna. Ne tak jako s tím základním, co ty říkáš, já jako souhlasím v tom smyslu, že ta levice jako má otevírat prostor neprivilegovaným a má jako zvyšovat jejich moc, ale co když neprivilegovaným o to nestojí, že? V dnešní době. To jsou problémy, které my jako řešíme, že? Média. A média. Tak tady pán... Já mám dvě takové výhrady vůči... Michalovi. Tam to vypadá, jako kdybychom se dohodli a budeme instalovat tedy
diktaturu proletariátu, ale takhle dění prostě, prostě neběží. To není na dohodě, týhle společnost, tak se dohodneme, kde budeme. To je jedna výrada. A druhá výrada, která tady zazněla, je, že jaksi to proletariátu nějak není, což souvisí s tím procesem, o kterým jste mluvil vy, s tím procesem té deindustrializace té společnosti. To je prostě fakt. A domnívám se, to je zajímavý postoj, který jste vyjádřil. To jsem si neuvědomil, že ten proces probíhá, je patrný, ale že vlastně ho odstartoval ten pád toho takzvaného reálního socialismu. To je zajímavé, a to je zřejmě tak, že od té doby vlastně se ta industriální společnost sypej. Dneska byste proletariát prostě pohledali. Já znám jednoho proletariáta. Ten já tě nikdy nepředstavím, protože na tebe bylo víc intošů, než je proletariát. Ten problém toho dohánění západu je z druhé strany dán tím, že ten západ, který máme dohnat, už dnes neexistuje. Ten západ, ten... Přesně tak, že ten ideál empiricky už neexistuje. No. To taky, jo. Pardon, ještě jenom, abyste mě rozuměli, tím nemyslím nutně proletariát, jo, já to myslím jako historickou reminiscenci na jeden starý pojem, že jo, to nemusí být proletariát, může být prekariát nebo prostě 99% společnosti. To je další věc, kterou já jsem, protože byste určitě museli na ten pojem prekariát narazit daleko víc než já, jak se vám ten pojem jeví? To je prostě zajímavý pojem, který zřejmě vyžaduje nějakou podrobnou sociologickou studii, z čeho se ten prekariát vlastně skládá. A jakou roli v té historii může ten prekariát hrát? No, roli proletariátu hrát prostě nebude, to je lidé. A ještě bych k tomu, co jsem vlastně říkal Michal Hauser, to je vlastně, to je skutečně diskuzivní operace, to, co ty navrhuješ, protože ty jsi sice zmínil správně, že 1% má reálnou politickou moc, ale a že proti tomu řekněme demonstruje Occupy Wall Street, ale kolik lidí aktivně proti této prosto děsivé nespravedlnosti aktivně dnes protestuje, kolik lidí ji pociťuje jako takovou zásadní nespravedlnost, aby vyšlo někam do ulic. A jo, proto to, co ty navrhuješ, zůstává pouze na rovině ty diskuzivní operace. Ale zatím to tam chybí. Na rovině diskuzivní operace, podle mě. No, ale jo, ty jsi to vyslovil, ale... Nebo to není, že jo, to nezal nalézt, že jo, slavuje Hiška. Jsem říkal, dej šanci, že jo, diktatuře proletariát, jak bylo dřív, že jo, dej šanci míru. Jistě, ale to je jenom taková, to je výzva, která nutně musí zůstat nevyslyšena v tom, jak jsou vlastně rozdané karty. Jak jsou rozdané ty karty, tak ta výzva nutně musí slyšet neoslyšená. To si můžeme tady říkat mezi sebou, nebo tady v kruhu lidí nějak názorově zpřízněný. Ale, jo? Pokud mě rozšířit repertoár logice, nebo i nás. Ale když jde o to Tamáše, to je, já jsem zrovna nevěděl, asi včera předevčírem, co to akci, tady to jsem se vlastně díval na YouTube, kde má nějakou přednášku. A tam z toho celého jeho vlastně výkladu, z toho mě, tam je vlastně ta jeho největší vlastně takový to jádro, který je implicitně v tom, co on říká, je, jemu chybí něco jako internacionál, jo? Jemu chybí nějaký skutečně masová organizace, jo? On říká, spousta knih, vydává se spousta těch, kteří kritizují ten, či on je kapitalismu, ale chybí tady politický lid, který by aktivně protestoval, který by se za nějaké ty práva zasazoval a tak dále. A já na to by se dalo namítnout trošku cynicky, že ta internacionál existuje. Já jsem nedávno jsem sledoval v televizi nebo někde, začal dodávat nový iPhone 6. A to spojilo miliardy lidí světa. To je dnešní, to je nová internacionál. A tak v situaci, kdy je internacionál, jsou potenciální zájemci o nový typ iPhoneu, navrhovat takovéto diskurzivní, nebo přicházet s takýma uvahama v tomhle smyslu, proč to právě obrátit, proč ten argument Hajku neobrátit, to si musí nutně vyznívat naprosto na prázdno. Moment,
mentální situaci někde, že jo, ale tak jo, většinou to je tak, že ne, nejdřív, jo, tak vznikne malá skupina, že jo, prostě, že to má nějakou dynamiku, že jo, že prostě pokud je ten pojem výstižnej, tak proč ho vlastně nepoužij? Pokud je nějak opřenej o nějakou koncepci, o argumenty, tak jednou, i když teď je politicky neúčinný, ale je účinný teoreticky, tak může být účinný politicky, ale mě šlo o tu teoretickou účinnost na první místě. Jo, když háje, když může háje, tak proč bychom nemohli mít? No, je z toho důvodu, že tam vlastně jde o to tu politickou moc, tu etablovanou moc zachovat pomocí těch diktatur, ale ty bys si chtěl rozvrátit, jo? To se týká teorie revoluce, potom další věci. Tak já bych si nechala předseda Sobu, ale už ho zarazím, protože v pořadí se musíme zarazit. Takže Michal Čepela, pak kolega a pak Lukáš. Připomněla ta Tavášova vlastně definice toho postfašismu, co se opírá o ty střední třídy, vlastně tak tu definici bylo v antice demos a ochlos. Že ochlos jsou prostě ty ovce, který budou pochodovat jako kamkoliv, kam je prostě držitel moci řekne za výhody a podobně, zatímco demos je politický činitel. To znamená, že vlastně ten postfašismus už je i mimo jako demokracie jako z definice, protože tam už chybí ten demos, už tam funguje jenom ten ochlos. Jestli to jde pojmout takhle, jestli jsem to dobře. Já myslím, že do značné míry jde, že to je ten postfašismus je právě něco, co spojuje ty izolovaný pasivní lidi, kteří potom jako, ale zase nejsou úplně tak, že by neměli ten ochlos jako politický vliv, protože ten potom jako volí, třeba nevolí, nebo pozbuduje určitý věci, vyjadřuje se nějak, nastavuje prostě veřejný prostor, ale jako v jistý mír, jo, já vím, že ten Tamáš tam má vlastně, nebo že tam jako operuje s tím, že tyhle ty trendy jako nejvíc, prostě tam tím, jak vychází z toho maďarského kontextu, tak tam jmenuje třeba v některých svých článcích jako fotbalové fanoušky, jako to je prostě jako pro něj synonymum. Ono tam v tom Maďarsku je to ještě specifický tím, že ta kultura těch fotbalových fanoušků jako hodně proniká, nebo hodně se jako proniká vlastně do politických pater. No, tam prostě bývalí jako fotbaloví funkcionáři prostě jako fungují v těch politických stranách, ale že to je jo, nějaký jako faktor, který těch fotbalových roulís a toho řeknu škodovému proletariátu prostě, který najednou tohle podporuje, tak je jako tomu určitě potřeba to řečit. Prosím. Já bych chtěl vlastně říct, co tady zaznělo v tom příspěvku o konci postkomunismu a o významu utopie vlastně. Já si myslím třeba, že ten význam utopie je, že to vlastně vytváří určitý emancipační potenciál. Jo? Prostě ve chvíli, kdy tu není ta alternativa toho systému, dejme tomu toho kapitalismu, nebo jak to můžeme říkat, tak jakoby o to se dáváme snažit. Jo? Protože to, co z tohohle vyznívalo i z toho vašeho příspěvku, taková ta skepse, jo? Dobře, tak nemáme tu utopii toho trhu, nemáme tu utopii těch světlých zítřků komunismu, a takže vlastně to, co máme, je to, co reálně existuje. Jo? A to vlastně ten problém je, že by to už nemotivuje k žádné činnosti, protože není žádné místo, kam se odsud vydat. A vlastně tady je podle mě důležitý ten moment, vlastně ten takový ten breakpoint, že jak říkáte, sice karty jsou nějak rozdaný, ale to je přes ten problém. Jo, že jakoby je třeba najít tu linii úniku, jak teda ty karty nějak, jak tam vložit nějakou jinou kartu třeba. Takže reagovat tak, že neexistuje utopie, které všude mají nějaký emancipační potenciál. To místo hledají někde v nějaké budoucnosti představě osvobození, třeba existuje konzervativní nebo nějaký utopie. Nacisté měli utopii po Německu bez Židů. To byla nacistická utopie, kterou se to už realizovala. Jak to dopadlo?
jak to dopadlo, všichni víme, ale to bylo v jednom filmu z, o konferenci ve Vánze, kdy vlastně tam na jeden z těch účastníků té konference rozhovoru s Reinhardem Heydrichem vlastně na meze té utopie naráží, kdy říká Heydrichovi, ale co bude, až, co bude s námi, s naším hnutím, až v Německu nebude ani jeden žít. Ale takže jsou i konzervativní utopie, ale samozřejmě, že to pojetí bude nebo není. I když v tom je možná jeden velký rozpor té jeho knihy, že ta téze o tom konci společnosti, to je vlastně téze o konci společnosti, kterou tam nazývá, je extrémně skeptická. Je to extrémně skeptická až pesimistická. Ale on jako svým založením není nějak člověk, který on v podstatě v zásadě je takový umírněný socialista. Jo, to je vidět v tom úvodu té knihy, kde mluví o té studentské spouře někde v Chorvatsku a tak dále. Takže v tom je určitý rozpor, jak sladit tadyhleto hledání toho emancipačního étosu s tou analýzou, která je v podstatě skeptická nebo pesimistická, a on to v té knize nějak jako neřeší. Já bych trošku tu utopii chtěl bránit, teda tady, aby jsme se nedostali. Já třeba, co se týče Budena, já jsem mu před časem psal e-mail, a on mi jako říkal, že on zrovna chystá nějakou knížku o utopích. Tak jsem zvědavý, k čemu teda sám v tomhle jako rozporném pojetí dojde. Ale pořád myslím si, že tady jako je tohleto kruciální problém, že? To, že ta věce prostě nedokáže, no prostě nenabízí jako nějakou trochu přesvědčivou utopii, tak to bychom se možná měli snažit minimálně vytvářet třeba tu utopii, ne ani tolik jako utopický horizont někde tam v dáli, když taky měl svoje historické opodstatnění, ale taky zároveň se otevírá možnost vytvářet utopii teď a tady. Možná teď tady vytváříme trochu nějakou utopii nebo možná utopii před chvíli. Jako je to nějaká možnost, že jo, bránit tu utopii v přítomnosti a z těch meziprostorů něco vytvářet. No, to jako pořád tady se otevírá. A to, že vlastně ten současný systém je silně antiutopický, že vlastně počítá s dystopiema. No, samotná ta Tamášova analýza vlastně, to je, že jo, její problém, který jako já vnímám, je to hrozně, že jo, jako pesimistická černá vize vlastně. No, že tam je posfašismus, konec rovnosti, konec kozec osvícenství, které implikuje pád do tmy, no, v zásadě. Tohle je něco, co je třeba to vnímat, jako to je problém, ale pak je třeba udělat krok dva a prostě vyrovnávat se s tím. No, a jednou z těch možností je pokoušet se vytvářet nějaký smysluplný utopie minimálně v přítomnosti. To si myslím, jako, že je úkol, a ta levice jako má i jako dobře teoretizuje, ale dát jako, nebo pokoušet se vytvářet, pokoušet se prostě o to dát těm naučeným lidem nějaký jako pocit nějakého zapojení nebo začlenění, tak to je nějaký asi úkol, který... I ta dystopie vlastně může působit apelativně. Když někomu vylíčíme temnou vizi naší přítomnosti nebo blízké budoucnosti, tak on na to může reagovat ne tím, že se tomu poddá, že se naprostu státu nějaké jako sociální aktivity nebo aktivismu, ale že naopak o to, že ho naopak probudí. No, to taky, ale ono to potom může, když je tý dystopie moc už, tak to může jako vést jako právě spíš to apatii podpořit, jo, a tady já si myslím, že tý levici jako fakt chybí, na rozdíl třeba od takého Babiše, že jo, Babiš, to je optimismus, to je ano, bude líp, ta levice říká ano, bude hůř, no, tak, jo, ten Babiš aspoň říká, jako možná vy ne, vy, co on říká, že v souvislosti s tím Budenem, on říká, jako my tam nedojdeme, ale vaše děti možná tam dojdou, budoucnost pro vaše děti. Jo, tohle je něco, co týhle věci bych řekl chybí. My jsme to zanalyzovali všechno, ty trendy kam jdou, ale je třeba vytvářet utopie, nemůžu si pomoct. Trochu optimistický taky. Tak ještě Lukáš? Ne, já možná jako vlastně zareaguju na Jaroslava a na Michaela. Já si myslím, že to není jako otázka nabídky, že by levice tady něco nedokázala nabídnout, ergo vypadá to, jak to vypadá.
je na Tamášovi právě to silný, on si vůbec se namlouvá, že on jako intelektuál ze zkušeností prostě disidenta, ze zkušeností člověka, který se omlouval na náměstí před 10 000 lidmi za to, že podporoval, dejme tomu, ten vývoj po roce 1989, tak on si vůbec nenamlouvá, že Němečci jako intelektuálové máme ve svých rukou formulaci nějaký utopie, díky který prostě společnost bude moct být změněna. To neříkám, jestli to chtěl říct přímo tímhle způsobem, ale u té jako lehce teologické představy Michaela tady vlastně, že to slovo se stane skutečností, že my teďko řekneme diktatura proletariátu a jednou to pochopí ty dělníci nebo ty prekarizovaní, až si uvědomí, že jsme měli pravdu. Jako skalipuju to, já vím, že jsem říkal takhle, ale myslím si, že to z toho jako nutně vlastně plyne, jako z jakého jiného důvodu bychom to tady se pokoušeli formulovat. A krom toho není vlastně tohleto vytahování těch starých pojmů a roubování na tu naší dnešní realitu, diktatura proletariátu a tedy, že jo? A teď vlastně nám to na to nepasuje, kde je ten proletariát, tak je to zhruba tohleto to bylo, že jo? Není tohleto jako vlastně největším projevem té naší slabosti, jako jo? Vlastně, jak si interpretujeme ten vztah, dejme tomu marxismu a dělnického hnutí? Spíš by bylo dělnické hnutí bez marxismu než naopak, ale mně se zdá, že trochu máme tendenci se na to dívat idealisticky. Jo? To znamená, prostě přišli pánové Marx a spol, vysvětlili, dělníci pochopili, realizovali. Že? A to je přesně to, co prostě nefunguje. Pak tomu Tamášovi vlastně nezbyde nic jiného a je to pesimistický, ale dejme tomu nějaká naděje tam je, že jo. Hájit prostě nějaký to jádro, říkal Svícenecký, prostě spočívající jako v jednoduchý otázce. Co je člověk hodnotou sám o sobě, že jo. To je jako velmi radikální teze proti tomu kapitalismu, že jo. Říct, že člověk má hodnotu sám pro sebe, že není prostě nějakým způsobem užitkovatelný pro cokoliv. A jinak nic, no. Protože je jako spousta vznešených slov, že jo, typu rovnosti. Vlastně Jada to zmínila, že jo. Nikdy v historii, říká Tamáš, nebyla ještě situace, kdyby většina považovala rovnost za něco, co jí ohrožuje. To je úplně výjimečná situace, kvůli který se nachází. A já nevím, no, prostě myslím, že příliš toho starého hrambání vlastně pojmového nám tady nemůže pomoct. No. Tak jestli můžu odpovědět ještě? No, já byl to na Jaroslava. No tak nejdřív řečníko, tak. Jo, dobře. Ne, tak já souhlasím s tím, co řekl Lukáš. To je docela zajímavý jeden text, který má taky, který mám docela rád, od řeckého ekonoma Janise Varoufakise, který ho určitě znáte. V překladu je to Spověď chybujícího marxisty, nějak se to překládá. On tam říká, vlastně, nebo tam říká, jo, ta situace vlastně pro současnou levici je, nebo se jako ta levice by měla jako usilovat o nějakou záchranu kapitalismu sama před sebou, protože ta představa jako nějakého toho, že situace se dejme tomu jako zhorší, nastoupí potom hnutí, který to změní. Já říkám, že to je úplně vyloučený, ale on tam říká jako, a právě tohleto mě na tom Tamášovi taky přijde důležitý, on říká, jako ta změna hodnost v tom prostoru, směrem k nerovnosti, směrem k adoraci hierarchii a těchto všech, vytváří vlastně jako nějaký podhoubí kulturně symbolický, který nějakou jako univerzální emancipaci a nějakou jako představu rovnosti činí skoro až nemyslitelné. To znamená, že v tom smyslu jako přemýšlet o nějaký milenaristický utopii, to můžeme, hlavně teoretický, ale nejsem si jistý, jestli v praxi jako, jestli něco zmůžeme. No. V tomhletom jako pořád se tady otevírá ta praktická rovina, vytvářet prostě nějaké utopie, snažit se vytvářet jako v přítomnosti tady nějakým způsobem. A od toho se třeba odpíchnout, no. Ale vlastně spoléhat na nějaký jako pokrok někde na horizontu, v tom já jsem skeptický. V tomhletom já si myslím, že ten pokrok dneska bohužel, to hrozně bohužel, ale že nefunguje. Nesouhlasím, Lukáši, s tou dezinterpretací toho, co jsem říkal. A mě šlo jenom o to, aby levice ztratila postih používat pojmy, které se zdají nepřijatelné.
Jo, jestli to je diktatura proletariátu, nebo třídní boj, nebo něco, komunismus, jo, to je celkem jedno. Nejde o to, o ten pojem, ale jde o to, abychom byli tak odvážní jako pravice. Ten boj probíhá právě, ale ten politický boj dneska dost často probíhá jako boj konceptů nebo obrazů. A proč neustále vyklízet pole, že jo, v tom boji, řekněme, o nějakou kulturní a politickou hegemonii pravici, jenom proto, že zatím jsme neztratili ten ostych. Jo, a já jsem mluvil, mě jde jenom o to, jo, když prostě Hájek je ochoten tvrdit, že lze aspoň na krátkou dobu nastolit diktaturu. Dobře, no tak on se na to dívá, on je důsledný z hlediska pravice. Jo, je v tom určitá konsekventnost, důslednost myšlení. Jo, on jo, řekne to, co si ostatní myslí, neřeknou to nahlas Hájek. Ale proč levice by neměla být taky důsledná? Jo, dobře, nám se nelíbí, řekněme, vláda 1%, jsme, že jo, děláme nějaké demonstrace. No ale co je ten jako další požadavek, že jo, jaká je další strategie? Takže jako, je několik možností, že jo, ale jednou z těch možností prostě je prostě požadovat třeba omezení jejich vlastnického práva. Já na to nevidím nic jako tak nesmyslného. Jo. Jo, tak myslím si, že dotazy už žádné v pořadí nebyly, už je taky docela pokročilá hodina. Takže já si myslím, že bychom všechny panely uzavřeli. Já ještě, když se plně rozloučím, tak vás pozvu, už tady o tom mluvil trošku Lukáš, pozvu vás 4. října, což je tuto sobotu, od 13:00 se v Praze na Staroměstském náměstí začíná plná Roma Pride 2014. Tak tam vás všechny srdečně zvu. A tím je vlastně dnešní konference úplně ukončená. Já poděkuju všem řečníkům, kteří se zúčastnili, organizátorům, kteří nám to krásně zorganizovali. Jménem Soku děkuju, svým jménem a přeju vám hezký večer a sledujte stránky Soku, určitě tam bude uveřejněna další debata, další konference nebo jakákoliv další akce. Tak děkuji a hezký večer.